Politická korektnost, prosím vás, tuhle se mi stěžoval jeden můj známý a říkal, že jeden jeho kamarád má v práci problémy, protože řekl jedné své kolegyni, dneska vám to moc sluší. A ta dotyčná ho, prosím vás, nahlásila k jejich šéfům za sexuální harašení, takže asi takto. A on byl chudák úplně vyřízený, zničený. A říkal, jako, teď co mi, jako, to už člověk neví, co může, co nemůže říct, jako, co vlastně máme, co, jestli máme vůbec s ženama vůbec mluvit, nebo... A ten pán, tomu, ono je mu je nějak přes 50, mezi 50 a 60, a je to teda Angličan, on jako takovýho staršího, jako starýho střihu bych řekla, jako gentleman, ale... A já jsem mu říkala, no já tomu rozumím, no je to trošku složitý a je to těžký. Vlastně dneska to mají muži těžký, v Británii extrémně. Já nevím, kde je ta mes, jo. Já si zrovna kolikrát říkám, možná, že by muži asi měli, víte co, udělejte takhle, jako to dělají ženy. Ženy většinou řeknou, neřeknou jenom třeba, hleďte, jako tobě to sluší, nebo vám to sluší dneska, že jo. Ale většinou třeba řeknete, Ježíš, ty máš dneska hezký náušnice, nebo ty máš hezký, nebo to má hezkou barvu, to tričko, nebo to je hezký tričko, nebo to je hezká sukně, nebo to jsou hezký boty. A ovšem, když to řekne žena, tak tak to působí jako dobře. Když to řekne muž, tak si většinou řeknete, no jo, jasně, tak tohle bude asi nějaký homosexuál, což je jako vám sympatický, jako ženy mají rádi homosexuály, že jo, takže si řeknete, jo, no jasně, tak jo, a radost. A když vám to řekne jako normální chlap, tak asi začnete možná trošku uvažovat, jako co a jak. Ale na druhou stranu, možná to není úplně tak špatné jako takový unikový moment, protože vy můžete říct, jako tak máte hezký boty a všechno. Je pravda totiž, že i když vám jako ženě pochválí někdo něco, cokoliv, že máte hezký kus vlasu nebo tak, tak vy vlastně, vy jako žena většinou neslyšíte jako tu jednu drobnou věc, ale vy hned slyšíte jako ty si ale jednak ti to sluší, jednak ti to znamená, že ti to asi sluší, tak si hezká a jednak ti ještě říkají, že jsi šikovná, že jsi to hezky zkombinovala, nakoupila tak. Takže my ženy jsme takový trošku zvláštní, my i pod takovouhle drobností jako si hned vlastně řeknete drobnost třeba, ty máš hezký lak na nehtech, jo. A hned si řeknete v duchu, ježiš, já jsem úplně dokonalá. Takže takovej jako malinký plus. Takže tím jsem se ho snažila jako trošku uklidnit, co taky můžete jinýho. Ale samozřejmě je to smutný, no, co na to říct. Já si myslím, že nám asi obecně vadí, když... Myslím si, že trošku poznáme, jestli nám to někdo opravdu jako řekne nějakou lichotku obdivně, anebo jestli to řekne někdy s takovým nějakým jako sliským tím, tak to nemáme rádi. A to taky jde jako poznat. A já si myslím, že... Myslím si, že my ženy to rozeznáme v tom hlase, jestli je to sexuální obtěžování, nebo jestli to je prostě jenom takový jako galantnost. Ale samozřejmě prostě jsou ženy, které prostě jsou rády, že si můžou na cokoliv stěžovat a stejně by si na vás něco asi našli. Jo, takže asi tak. Já třeba osobně jsem ráda za některé věci. Třeba má vám muž pomoct do kabátu? Tak takhle. Já mám vlastní takovej rys, kdy si jako, že si jako nandám bundu a takhle. A když mi to někdo jako přidrží, tak mě to spíš zdrží. Jenomže tohle gesto mělo logiku. Mělo logiku svojí kdysi, v dávných časech, kdy vlastně ženy měly složitý oblíkání, až měly korzety a blbě se to. A vlastně bylo to velmi dobrý, když vám někdo takhle automaticky vlastně pomohl vás oblíknout. Takže ta logika v tom je a byla. Jenomže časem se vytratila a vy jak už jste stejně zvyklí, že se většinou oblíkáte sami, že dřív ženy i potřebovaly komorný nebo někoho, druhou ženu, aby jim vlastně pomohla do šatů. Jo? A dneska je to jednodušší, takže to není nutné. Ale to gesto je hezký, takže já jsem většinou ráda, když mi nějaký muž třeba vlastně jako sundá kabát, většinou kabátek nebo něco takového sundá a jakoby vlastně vám to třeba jako připraví a vy už si třeba řekne, já většinou třeba řeknu, jo děkuju, tak už si to jako oblíknu jako sama. Ale vlastně to gesto, mně se líbí to gesto, jo? Líbí se mi gesto, kdy mě ten muž pustí do dveří, jo? On třeba, jako i když to třeba jenom naznačí a já třeba už jako jsem jako to a vím, že bude jednodušší jako principiálně, když on projde první a jako druhá, protože už tak jako jsem to připravená nebo potřebuji si stejně počkat, tak si jako řeknu, ale to gesto, minimálně vždycky to gesto, jako ocením, to gesto slušnosti, jo? Nebo to gesto, že ten muž chce do lepší restaurace, že nám má vcházet první, do horší restaurace druhý cenový spíš muž první, jak já to oceňuju, jo? Tohle mi ani nevadí a tak dále. Takže jako za mě tohle v pohodě. Nebo co se úplně nenávidím v londýnském metru je,
vy přijdete, jo, jste třeba jedna nebo dvě ženy a vy sto, nacpaný metro. Teď, a opravdu se občas vám stane, že plný lavice chlapů, ideálně ještě mladých kluků, a vy tam stojíte jako dvě ženy třeba a nikdo nic. Když tam vedle vás stojí ještě star, nějaká vyloženě hodně stará paní, tak to automaticky se všichni, nebo když je někdo, nebo těhotná žena, tak jako to. Ale i u té těhotné ženy jako se bojí jí jako pustit, aby, protože vlastně když jí pustíte, tak ona se vás může rozeřvat, že jako proč mě pouštíš, a on řekne ten dotyčnej, no protože, což se prý teda taky stalo, no, hornický metru. A on jako nějakou paní, protože si ten pán myslel, že je těhotná, tak ji jako pustil, a ona se ta paní na ní podívala, říká, proč mě pustíte, jako, a on řekl, no jste těhotná, a ta paní se na ní hrozně urazila, strašně ho seřvala, protože ona nebyla těhotná, byla jen jaksi tak tělnatá. Takže vlastně oni se bojí, londýnští muži už to, a řeší se to tak, prosím vás, že, tak, že ženy těhotný si dávají takhle, takovou placku, takový butonek, a tam je napsáno většinou baby on board, jako baby na palubě, jako dítě na palubě, jako že je fakt těhotná. A když máte tu placku, tak jako ty muži ví v pohodě, v klidu, že vás můžou pustit, aby se je neseřvala. Rozumíte tomu? Takže takhle absurdní jako věci, jo, což to odmítám nosit baby on board, jako šílený, ale vlastně jo, a teď vy tam stojíte a já se říkám, dohaj, a teď ještě ty mladí, oni vás vlastně nepustí, jo. A teď vy vidíte, že některý by vás, u některých vidíte, že vám to je blbý, že by vám sradí jako aspoň to jako jenom nabídli, že vy třeba jdete dvě zastávky, tak si ani nechcete sedat, jo. Ale že se vám jako dobře stojí nebo tak, jo. Ale jako to gesto, že vám ten dotyčný jako nabídne, tak je milý, jo. A samozřejmě většinou to dělá starší generace mužů, to dělají, jo. Většinou tak 45 vejš, 50 vejš, což je úžasný a miluju to, jo. Nabídnou vám to, nebo je volný místo, oni se jako první nepřeženou, aspoň vám nabídnou, geniální. Někdy aspoň je takový ještě na bílední to, že třeba je volný místo a ten muž se jakoby nejdřív podívá na vás, jestli uvolní, jestli si nechcete sednout, jo. Tak to ještě se jako toleruje. Ale jinak jakože ne, že by vzdal místo tomu, že jenom když jste stará. A to ještě pozor, protože se tím pádem naznačuje, že ta paní je stará, když ji pouštíte sednout. Takže je to strašně složitější systém, než ještě kdy byl. A já ale vím, že mě jako irituje to, že oni tam, že opravdu plný metro, vzpomínám se, jak bylo plný metro, a to už se mi párkrát stalo, plný metro chlapů, co tam sedějí, já tam jsem jediná, že naš něco, a teď u některých vidíte, že koukají na vás a že přemýšlí, že jim to je blbý, ale že neví. Ale v zbytku, zbytek takhle má ty, že jo, sluchátka, no tak já taky chodím se sluchátkama, ale čumí jak blbci, ani nevstanou, nebo nenaznačí. Mě by nevadilo, že nevstanou, mě vadí jako to naznačení, že ta slušnost je v tom náznaku. No, takže tak. Ale víte co, ono to je takže je to, ta politická korektnost nám jako přešla do absurdity a věřte, že nejvíc s ní fakt trpí Británii, protože jako muži, zdejší jaksi britští muži, ještě jsou jako těma protchlí těma viktoriánskýma pravidlama. A oni to nesou, zvlášť ta starší generace, to nese strašně těžce. Že vlastně, jo, nemá v tomhle, no, tak je to složitý, no. Tak. A, ale, abyste věděli, že to není jenom mezi muži ženami, tak prosím vás, jako to, že se musíte obávat, co můžete, nemůžete, tak je příklad tady jednoho mýho známého Angličana. On je teda ze severní Anglie původem a z Newcastle. A on, prosím vás, on je takovej, že si moc, on je na Angličana takový, že si moc nebere se vítky a právě nemá moc rád takovou tu anglickou až jako opatrnost. A on se s tím moc neto, takže vy třeba, on má úplně, on třeba hrozně rád nakoupí třeba brambůrky, pití, jídlo vám, jako pro všechny známí, třeba sedíte v restauraci, on vám najednou všechno koupí a vy jste ani neřekli, že něco chcete. A strašně jako je rád, že to jíte, takže vemte brambůrky, jak si vemete nějaký brambůrek, ne, takže on vám nabídne brambůrky, jak si vezmete, že jo. V Anglii je většinou slušnost, když vám nabídnou brambůrky, tak řeknete poprvé ne, děkuju. A tak přemýšlíte, jestli ten člověk vám to fakt chtěl nabídnout, nebo jestli to byla slušnost. A když vám to nabídne ještě jednou, tak to znamená, že vám to fakt chce nabídnout a jíte. A tohle tak si můžete vzít. A jo, jako opravdu slušnost je poprvé odmítnout, protože vlastně anglická zdvořilost velí, jako vždycky aspoň nabídněte, jako že přece nebudete tady jako nic jíst. A teď vidíte, jak ten člověk by si to rád snědl, že si koupil brambůrky nebo něco, ale musí nabídnout slušnost, tak velí. Tak jako nabídnete. No ale vlastně měli byste si vzít, až když ten dotyčný nabídne opravdu po druhý, jo? Že to opravdu znamená, že vám chce dát. Že to po tom prvním, když většinou hned to začne jíst, když řeknete neděkuju, začne jíst, tak si řeknete, no jasně, tak on chudák, to bylo jenom slušný. Takže i to je takový. Ale co se tomu mýmu dotyčnému známému stalo? Že on je právě takovej, že nabízí ty bramburky a když se někdo upejpá, tak on ještě jako a vemte si a pobízí furt. A oni ho, prosím vás, vyhodili z jednoho britského klubu, protože, a odůvodnění znělo, že agresivně lidem nabízel bramburky.
prostě to byl klub, taky vlastně se tam přišli a jako, a to jsou taky kluby, že jo, mluvíte a tak, a on vždycky přinese ze stolu, když je třeba reu, tak přinese, veme toho víc a přinese i s tím známým a on prostě furt nabízel těm lidem to a oni řekli jednou, že ne, a on znova, a oni, že ne, možná, že ještě jednou, nebo já nevím, ale on podle jeho verze prostě dvakrát nabídla nějakému pánovi, se to tam prej nelíbilo, všichni ostatní byli v pohodě. A nějakému pánovi se tam nelíbilo, prostě stěžoval a pak tomu mému známému prostě přišel mail z toho klubu, kde je placený členství, jo? Že mu teda, že byl moc agresivní při nabízení bramburků a že tedy prostě si někteří lidé stěžovali, on pak zjistil, že to byl jenom ten jeden a tím špádem prostě, že už jaksi v tom klubu není vítána, prostě, že jeho členství je pozastaveno. Myslím, že mu vrátili aspoň poměrnou část peněz, jo, z toho členství, ale takže jak vidíte, prostě dnes je situace, že nevíte nic, ničeho. Když bramburky nenabídnete, jste zakřupana, když je nabídnete, tak vás můžou vyhodit, pokud to uděláte moc agresivně, řeknete, musíte říct prostě, nevezmete si, tak je to asi v pořádku, nebo vemte si tady bramburky v pořádku, ale když řeknete, nechcete vzít bramburky, tak to už je možná moc agresivní. Teď jsem prostě nás dostala chuť na bramburky, takže já si jdu vzít bramburky, vy se mějte hezky a já bych strašně ráda řekla, že to byl vtip, ale on to vtip nebyl. Ale trošku jsem to dala do úsměvné formy, protože to víte, jak situace je zvláštní, doba je divná a my musíme najít nějaký nový vzorce chování, abychom přežili a nebyli považovaní za vyvrhely. Mějte se pěkně a nenabízejte agresivně bramburky svým známým a rodině, ať vás nevyhodí. Hezký den vám přeje Janina z Londýna.